Přátelé, dneska nás čeká řeka Enz, jdeme na autobus, 2 stanice a pak zpátky. Jak říkám, na lehko. Bulba má ten nejlehčí bák, co je igelitový pytel, vole. To nic neváží. Podle mě s tím bychom mohli do toho Laponska, vole. Ještě, že nemusíme používat skluzavky na lodě, kluci. My si je pěkně odnesem. Základní 2 rady Honzy Vláška zní jasně. Pořád pádová. Vidíte to sedela. Pádlu. A nepouštěj pádlu. To je zvíře. Ty pičo. Všichni za blugalem. Get out! Tyba, to bylo dobrý. Tohle bylo hustý, tyhle. Jako nechtěl bych tomu naplavat. Jakých 7 jste říkali, ne? A ujeli jsme 5, ty vole. To je jako, že jsme vole u konce už, jo. Je to za silnější mostem každopádně. Teď jsem se... Podnatka s vlnama, ty vole. Malinko nás Enz překvapil těma vlnama, ale... Dnes nebylo tak zlý, no, dojdeme tam a tam se dáme, dokoupíme, jasně. Plný výbavy. A to je konec.
lehko,